Čau, já jsem Tom a zdravím vás u dalšího dílu ze série z udírny. Dneska si ukážeme, jak se nakládá maso takzvaně po staru za použití normální kuchyňské soli, česneku, bude to částečně na sucho a částečně vláku. A celý ten proces trvá zhruba 5 týdnů. Akorát já vám to ukážu trošičku zrychleně. Já tady v tom videu opravdu nebudu ty doby čekat, ale jenom si ukážeme ten postup, není to nic složitýho. Zvládne to každej, tak dost keců a jdeme rovnou na to. Jenom bych chtěl na začátku říct, že to nakládání masa je rozdílné rodinu od rodiny, kraj od kraje, každý to upravuje podle svýho a tak to neberte jako nějaký zaručený návod na to, jak nakládat maso na uzení. Vždycky si ho upravte podle sebe, co vám bude chutnat a já si myslím, že zkoušení je záruka toho, že se to člověk naučí a nevzdávejte to, i když se to třeba na poprvé nepovede. Ale co se týče toho uzení masa, tak to je seriál minimálně na 3 díly, nebo nakládání toho masa, tak mám připravený 3 díly teďka a postupně si z toho vyberte to, co je nejlepší, nebo to, co vám bude nejvíc vyhovovat. Tak, já tady mám 3 kg krkovice, v podstatě můžete nakládat tímhle způsobem jakýkoliv maso, ať už je to bůček, lecko, kýta, v podstatě cokoliv. V případě bučků tam doporučuji nakládat bez kostí, tu kost odříznout a udělat ty žebra na grilu. V podstatě to samotné maso je dobrý očistit, to, co tam chcete, nechcete. Tady na tom kousku jsou zhruba 3 kg necelý, na té krkovici tady moc nejsou nějaký výčnělky, něco malého, ale to mi nic vadit nebude, hlavně pro mnou, jestli tam nejsou nějaký zbytky z toho bourání, což asi by bylo dobrý odříznout, dát pryč, aby tam pak nezavazely. No a naporcovat si to tak, jak se vám to bude nejlíp udít. To znamená, pokud máte velkou udírnu, vysokou, tak samozřejmě, tak aby se to co nejlépe proudilo, tak tam bych doporučoval spíš podlouhlý kousky. V případě toho, že máte udírnu menší nebo nižší, tam můžete dát ty kousky masa, tak zase naporcovat podle toho, jak to bude potřeba. Doporučuji to maso porcovat vždycky na stejný díly, pokud to samozřejmě je možný, tak aby to pro uzení bylo pro všechny kousky stejný, abyste nemuseli přemýšlet, jestli tenhle kousek už je hotový oproti tomu druhému. Takže vzhledem k tomu, že já mám udírnu malou, tak já si to naporcuju na 3 stejné díly. Asi každý bude mít necelý kilo. No, to jsem možná trošku neodhadl, ale to nevadí. Co se týče, co dál, tak když už to máme teda naporcovaný, očištěný a vykoštěný, tak si maso osušíme. Samozřejmě maso by mělo být předem umytý, ale stačí jenom osušit. Tak jak jste si všimli, tak jsem tam měl ještě nějaké zbytky, nějaké cancoury na těch masech. A teďka úplně nejjednodušší budeme to nakládat na 3 dny, to budeme nakládat na sucho, jenom do soli. Takže si vezmeme nějakou nádobu, nejlépe nerezovou a to maso celý opapleme nebo oplácáme solí. Žádný vážení, prostě od oka, tak, aby to bylo zasolené úplně všude. Je to normální klasická kuchyňská sůl.
Tak a teďka masa naskládáme do nádoby a dáme je do lednice jen takhle, jak jsou. Nic tam víc nepotřebujete, žádný zalívání. Dáme do lednice, necháme je odpočinout 3 dny a pak vyndáme a ukážeme si, co s tím dál. V podstatě tohle bude trošku zrychlený návod. Nebudeme čekat 3 dny, to bych ty videa nenatočil nikdy, tak to uděláme zrychleně a já jsem tady za chvíličku zpátky. Tak, po těch 3 dnech maso zkontrolujeme, vyndáme si ho a vlastně krev a šťávu, kterou nám maso pustilo, tak vylejeme, masa přeložíme, aby ležely obráceně a zase to necháme 3 dny, dáme do ledničky. Jo, takže masa, tak jak ležely, tak obráceně, ideálně přeskládat a zase to šupneme na 3 dny do lednice. Tak, po dalších 3 až 4 dnech, co jsme to vyndali z ledničky, masa vyndáme a připravíme si hlák. Stačí převařit vodu, ale ty masa neumýváme, pokud nesmrdí, jenom vytáhneme, nádobu vylejeme obsah, to zase tam bude ta krev a šťáva a tak dál a připravíme si ten lák nebo tu vodu. Tak nejdůležitější je, aby ta voda byla převařená. Někdo dělá ten lák, že tam dává bobkový líst, pepř nebo jalovec a tu vodu převaří. Já to dělám normálně jenom s klasickou vodou, takže tady takhle je to úplně nejideálnější. Důležitý postup, který je, tak je ten, že naléváte nejdřív vodu a pak až tam dáváte maso, ne obráceně. Z jednoho prostého důvodu, že tím, jak dáváte maso do vody, tak je menší pravděpodobnost, že vám tam zůstanou někde vzduchové bublinky a potom vám to maso začne se kazit. To pak se k tomu dostaneme až na konci. Ještě co se týče toho láku, tam je to taky trošičku rozdílný, dává se, já mám odzkoušený 10% solný lák, to znamená při vaření té vody tam přidám, nebo potom tam rozmíchám 10% na litr, to znamená 10 deka na litr soli. Jak jsem říkal, dáváme nejdřív lák, potom dáváme to maso, ukládáme ho tak, aby jsme z něho vlastně vymačkali veškerý vzduch, aby tam nikde nic nezůstalo, hlavně pod tím masem. Tak, tady jsem to přehnal trošku s lákem, tak si odleju. Tak a co je důležitý, tak je důležitý to pořádně zatížit. Já na to používám vždycky nějaký talířek. Špatná příprava, všechno je v myčce, tak jsem si musel nějaký tady najít. Tak, důležitý, aby bylo všechno umytý a čistý. Tak vezmu talířek, tady zase pozor, jak ten talířek tam budete dávat, tak tam můžou zase vzniknout nějaké vzduchové bubliny, takže opravdu ponořit co nejopatrněji, nejšetrněji a nenechat vyčuhovat nad lák žádný kus toho masa. Tak a teďka se mi osvědčilo vzít buď cihlu, nebo misku, do které zase naleju vodu a ona to zatíží. Jo, jak říkám, opravdu tady už by to mohlo začít hnít, to maso, kdyby takhle vylízalo, takže nejideálnější je to ještě ponořit a ještě zalít vodou. Tak a jak to máme připravený, můžete to dolít ještě lákem, aby opravdu nikde to maso nekoukalo a teďka to tak necháme v tom láku ideálně ty 2 až 3 týdny. Ideálně vždycky to po 5 dnech vyndat, zkontrolovat, jestli někde ta voda nesmrdí. Pokud jo, tak doporučuji i hned vyndat to maso,
opláchnout to maso, opláchnout to klidně v octu, zase opláchnout, aby ten ocet jsme dostali pryč, nasolit a znova zalejt tím lákem, aby jsme o to maso nepřišli. To je asi tak, co se týče toho nakládání do toho láku, a ukážeme si potom, co se dělá po těch zhruba 3 týdnech. Tak a jako poslední fáze po těch zhruba 3 týdnech maso vyndáme z lednice a teďka vyndáme maso, slejeme si ten lák a začesnekujeme. Doporučuji 20 deka na kilo masa, zase to zalijeme lákem a na poslední týden to dáme do lednice. Opravdu je důležitý ten česnek dát do každého záhybu. A jak jsem říkal, počítat tak zhruba s těma 20 dekama na kilo masa. Tak každý kousek pořádně všude. Teďka to maso vezmeme a zase ho dáme do té nerezové nádoby, ve které bude lák. Vložíme ho tam a na poslední týden tam to maso vložíme, dáme to do ledničky a necháme to odpočinout. Takhle načesnekovaný, jenom zalitý tím lákem nebo víceméně v tom láku, a mělo by to být hotový. Co se týče tohle samotného procesu nakládání, trvá asi zhruba 5 týdnů. Po tom posledním týdnu, co je naložené maso v česneku a v láku, ho stačí vyndat, pouze osušit, vodu slijete nebo tu šťávu slijete ten lák a necháte do druhého dne ještě nechat někde doschnout. Ideálně tak, aby tam na to nemohly žádné mouchy a jiná havěť. Druhý den roztopíte udírnu, doporučuji pro začátečníky na 80 stupňů a udíte 8 hodin. Jo, mám to odzkoušený, neměl by s tím být vůbec žádný problém. Tohle je taková úplně ideální rada, jak to uděláte. Nemusíte ani ovařovat, mělo by to být bez problémů. Co bych doporučoval, tak si do toho nejširšího masa píchnout teploměr, kterým zjistíte, jestli až dosáhne uvnitř masa to maso teplotu 72 stupňů, myslím po dobu 15 minut, 75 nic se nestane, tak by to mělo být zbavený všech breberek, mělo by to být hotový a můžete vyndat a sníst. Co se týče výhod nakládání masa takhle po staru, tak vlastně k tomu nic speciálního nepotřebujete. Všechno máte doma, maso, sůl, česnek, to jsou běžné věci, které nemusíte nikde zhánět, a je to asi nejlevnější metoda nakládání toho masa. Akorát nevýhody, co se týče nevýhod, tak to trvá dlouho. Jo, je to 5 týdnů a asi největší strašák tady tohohle nakládání je to, že vám může maso se zkazit, může někde zasmrádnout. Je to dost velký riziko. Jo, pokud si budete nakládat 5 kg masa, tak to risknout můžete. Pokud budete takhle nakládat 50 kg masa, tak už to bude asi trošičku problém. Jo, kdybyste o to měli přijít. No, stačí přijít o 10 kg masa v dnešní době a není to úplně levná sranda. Takže to je vždycky na zvážení, pokud si to chcete vyzkoušet. Ta metoda opravdu nic nestojí, nepotřebujete k tomu žádné zařízení. Já bych to jako doporučil na zkoušku, i když už musím říct, že ho v tuhle chvíli nepoužívám. Používal jsem převážně metodu, která bude ukázána v dalším díle, a pak v těch dalších o tom si povykládáme víc. No, jak jsem říkal, ještě k těm nevýhodám, tak jako ta hlavní nevýhoda je opravdu to množení těch bakterií, které se můžou při tom nakládání množit, a
pro někoho ta barva nebude úplně toho naloženého masa úplně vábná. To maso bude takový šedohnědý, no takový to běžný starý naložený maso, prostě to, co koupíte kdekoliv jinde než v obchodě. Jo, nebude to nikdy růžovoučký, ale prostě bude to takový šedohnědý. Ale myslím si, že o barvu nejde, to maso bude výtečný tak, nebo dobrý tak, pokud se dobře vyudí. Samozřejmě nepřehánět to s nějakým dechtováním a tak dál, ale to si můžeme ukázat někdy příště. Tak jo, mějte se, ať se dílo daří a u dalšího dílu čau.